Pojdej, kamaráde, jak se máš? Dej mi cigáro. Ráno jsme byli v San Juanu. Nádherný město, cigaret plný bary. Já měl tak tlustej doutník, jak věž toho kostela. Kouříte už? Nebo jste sraby? Bez cigaret z vás chlapi nikdy nebudou. Kouření škodí zdraví. Tohle neříkej! Bugrani tupí. Jedem! Nekuřte. Když voní ty cigára, tak krásně voněj. No, když myslíte, tak se do toho pusťte. Konečně budeme vypadat jak správný chlapi. Dobře. Prodejte to. A najměte za to učitele. Skvělý, kouří se tady hodně. Jdem na to. Proč ty? Zrušení. Pro prachy ne, a ty? Já se sázím. Jasně, na hřbitov s doutníkem. A pohřebák. Na hřbitově se nekouří! Ten nekouše. Bacha, v okno v patře. Až vystrčí hlavu, tak mu ji ustřelím. To byla dobrá trefa. Stůj nebo zahoď ten doutník! Uměte si. Típni to a mazej zpátky! Odkryjte ty nekuřáky. Chceme se od vás naučit kouřit. Sedněte si. Pomozte nám. Do naší vesnice jezdí člověk a vysmívá se nám. Protože nekouříme. Jenomže kouření není jen cigáro. To chce styl. Právě. Rozumím. Chce to opravdovýho machra. Vaše lekce by byly božím požehnáním. Boží požehnání mě neživí. Ne, dáme víc než to. Nakrmíme vás. A pak vám dáme tohle. Co pak to je? Prodáme to za zlato. Všechno, co máme. Všechno cenné ve vesnici. Dávali mi už za kouření hodně. Ale nikdy ne všechno. Budem kouřit jak fabrika, uvidíte. Začneme hulit a až budeme umět šlukovat, tak pak ať si někdo troufne říct, že jsme burani. Jak s tím jednou začnete? Musíte ty cigarety šlukovat a zase šlukovat. Pořád šlukovat až do úplného zhulení. To chci umět. Vezmu s sebou pár prvotřídních kuřáků. Jak poznáte ty dobré? Podle kašle.
Díky, že jste vylezli z těch svých pelechů. Doufám, že se tu od nás něco naučíte. Zatím jste burani, co neumí kouřit. Celý dny se vlečeme do toho vašeho zaparákova. Riskujeme plíce, ale chceme vám pomoct. Jasný? Tak doufáme. Že za pár dní každý z vás bude hulit jako komín. Tak to rozjede. To je bůh kouře. Bude nás chránit. Cigáro, do pusy natáhnu, vyfouknu vodu by. Do pusy natáhnu, vyfouknu vodu by. Do pusy natáhnu, vyfouknu. Já se těsně těším. Zítra už budeme cvičit s cigárem. Já budu šlukovat. Já budu šlukovat přímo do plic. Zatím to jde výborně. Ne, mizerně. Když se snažíme. Týden už to cvičíme s klacíkama a mě už rozhodně nebaví se na to koukat. Jste jak malí kluci. Bojíme se o svý zdraví. Chlapi, teď nemůžeme přestat. Zítra začneme se šlukováním. Pozítří s tuberou a umíráním. Mně se ještě nechce umřít. Já šlukovat nechci. Já chci přežít. Lidi, nevzdávejte to. Proč? Jim se řekne šlukujte. Nemají syny, dcery, ženy. Táhněte, než všichni pojdem. My kašleme. Ne však na vás. Je to daň dechtu, daň machrovství. Tyhle machři z naší vesnice udělají hřbitov. Jen se na ně koukněte. Vy jste burani. Tak veliká šance stát se borcema se vám nevrátí. Mohli jste šlukovat, zůstanete zavostaví. Je mi líto, že vás pár umřelo. Alespoň něco tu po nás zůstane. Ano, výcvik skončil. Dřív, než začali kouřit. Jsou zkrátka zaostalí. Tak podobní své rodné hroudě. Vy jste je však dokázali zbavit iluzí o sobě samých. Stejně jako zemi silný smrad zbavuje sarančat. Jste jako ten smrad. Stařec měl pravdu. Vyhráli nekuřáci. My ne. My vymíráme.